Hejtmanův pohár. Hejtmanův pohár je soutěž zručnosti, aby jsme zlepšili naše schopnosti. Na startu se v klidu sedí, jen se pískne, už se běží. Po startu běžím jako střela, kuželky obíhám pěkně zleva. Potom rychle na dřepy, s výskoky a podřepy. Kotolec věk následný nebyl příliš úhledný. Vezmu míč a koši vstříc, házím jen tak narychlo, jen aby se neřeklo. I když koš netrefím, s levom rychle proběhnu, švédskou bednu uvidím a smutně si pozdechnu. S florbalkou se s levom běží, do branky se trefím stěží a tak začnu sprintovat o vteřině bojovat.